den, vážení televizní diváci, pan Jiří Lov se obrátil před několika lety na čtenáře Britských listů s žádostí o finanční pomoc. A pro nás je takovým možná případem docela pozoruhodně typickým lidí, kteří, pan Lov je invalida, má amputovanou nohu, lidí, kteří potřebují od sociální sítě České republiky pomoc. A mně se zdá, že ta sociální síť docela zatraceným způsobem selhává. Vážení televizní diváci, hovoříme s panem Jiřím Lofem ve Vinohradské nemocnici. Technická kvalita zvuku není nejlepší, proto jsme rozhovor doplnili titulky. Omlouváme se za ten špatný přenos. Pane Lofe, jak jste se dostal do té nezáviděníhodné situace? Jak to celé začalo? Já jsem před několika lety onemocněl, mám ischemickou chorobu dolních končetin, mám tu ischemickou chorobu všech tepen a byl vůbec té v těle. A když se toto všechno stalo, den se bezvědně stalo invalida, tak se byl žádat na sociálním úřadě prostě odboru o pomoc a podporu. Tam mi tak pomohli, poskytli mi 17 000 korun na bydlení, bohužel jsem na to nejprve čekal, myslím, že 6 týdnů, nebo možná i dám více. A díky tomu jsem se musel přestěhovat, protože samozřejmě žádný domácí dneska nečeká. No, když jsem potom teda šel na úřad s tím, že jsem použil peníze na bydlení, ale na jiné adrese, tak by bylo řečeno, že jsem se dopustil životní chyby a že dokud 17 000 korun nevrátím českému státu, český stát mi nevydá ani jednu jedinou sociální dávku. A od té doby to vlastně jako trvá. Takže a kdy tohle to bylo? 2015, začátek roku tohle to bylo, jeden únor přesně, když se to dostalo. Takže jim to trvalo dlouho, než to vyřídili. Takže vy jste se musel vystěhovat z toho bytu, pro který jste nakonec od nich dostal tu finanční podporu, takže jste ji použil na svůj nový byt a oni to kvalifikovali jako podvod nebo něco takového a chtějí po vás zpátky těch 17 tisíc, protože úřední šiml zařechtal. Já jsem nedostal státu jednu jedinou sociální dávku, ačkoliv jsem se byl několikrát dožadovat, prostě byl jsem tam prostě, aby mi pomohli prostě, tak mě vždycky odpálili s tím, že prostě pokud to jako neuhradím, tak už jako nemám nárok, no. Po zhruba roce jako zkouší zbrošování, že byla se tam už přestal, že jsem se připravil nějak, nevím, jak to popsat, jako nějaký odpad prostě, který si tam musí pížit a prosit prostě až vybrat. A stejně mu není vyhověno, takže jsem tam se stal docházet na ten úřad úplně a obrátil jsem se právě na britský listy a pomoc jako učil lidem a občanům. Vy jste, přesto, že jste teda invalida, tak jste, nejste podle toho, jak já jsem toho, to pochopil, nikdo, kdo by si jako chtěl flákat, protože jste vždycky měl zaměstnání, nebo pokud vám to umožňovala prostě vaše zdravotní situace, tak jste pracoval. Tam jde o to, že v okamžiku, kdy jsem mohl pracovat, tak jsem pracoval. V okamžiku, kdy mě zdraví zabránilo pracovat, tak jsem zůstal bez příjmu. A tehdy jsem teda žádal o pomoc. Když jsem mohl pracovat, když to zdraví dovolilo, což bylo třeba celý rok 2017-18, velká část roku 2019, když jsem měl možnost pracovat prostě jako řidič pro Uber, tak jsem si vydělával ne horentní sumy, protože můj zdravotní stav mi nedovoluje jezdit 12 hodin místně, abych si vydělal tolik, co ty normální řidiči. Ale vydělal jsem si dostatečně na to, abych nikoho neotravoval, abych byl soběstačný a abych dokázal přežít. Jenže, jak můžete pracovat? Vy jste, vám amputovali nohu nedávno, vidíte? No to mi amputovali až teď, bylo to 24. prosince loňského roku. A to je kvůli diabetu? Tu nohu mi amputovali kvůli tomu, že mám těžký diabetes v kombinaci s těžkou chorobou ischemickou, to znamená, mám
nemocný a špatný trpny a šíří hlavně v žádném případě trpny. A to způsobilo společně s tím diabetem a společně i se stresem, protože souběžně s tím se v mém životě staly jiné věci a to třeba 26. prosince, 4 dny před tou mojí amputací, 17. prosince, 6 dní před tou mojí amputací, 7, tak umřel Jakub je, nebo byl syn mojí spolubydlící, mojí bývalé přítelkyně, teďko spolubydlící a kamarády, která prostě mě pomáhá v těžkém stavu. A ona je taková, že by nějakou nenechala na ulici. Loni na podzim nám umíral jako rakovinu měkkých tkání, měl metastázy až do mozku, tak mě to samozřejmě zasáhlo psychicky strašně moc. A to se promítlo fyzického stavu a mě se do té nohy prostě vrhla gangréna. Takže nám umřel prostě Jakub a do toho já jsem teda přišel o nohu. No, to byly loňské Vánoce. Jak jste teda přežíval od těch Vánoc do současnosti? Předpokládám, že s amputovanou nohou nemůžete už pracovat jako řidič, nebo jak to je? No, je to tak, že kromě toho, že mám amputovanou nohu, tak jsem ještě díky tomu celkovému sesypání organismu dostala ze zubů do těla infekce. Momentálně nemám vůbec žádné zuby, musím je vytrhat a mám po těle několik míst, kde mám vyznání prostě hnisavý ložiska. Já jsem přežil od toho prosince až teďka jako jenom díky tomu, že existují dobří lidé na lidských krystech, kteří mi pomohli a podrželi mě až do dnešních dnů a umožnili mi vlastně jakoby žít jako normální člověk, aspoň trošku, a ne teda jako bezdomovec na ulici, kde bych asi umřel hlady. To znamená, vy plně závisíte, jakožto teda těžký invalida, na pomoci státu, ale tu nedostáváte, nebo dostáváte nějaký finanční příspěvek? Já dostávám 7 400 korun důchod, invalidní, tak všechno. Aha, ale tu sociální pomoc nemůžete dostat, protože dlužíte těch 17 000, které jste použil pro jiné ubytování. Kdybyste to býval věděl, udělal byste to? Jako, vy jste to zřejmě udělal z neznalosti, nebo... Udělal to, že kdybych to tušil, tak to nedělám. Já jsem se nikdy úřadu ničem nepříčil, ani nejsem takový ten nějaký anarchista, který bych chtěl dělat nějaký rozbroje. Naopak, vždycky jsem pracoval, vždycky jsem dodržoval zákony, vždycky jsem se staral o děti, prostě nevím, myslím si, že jsem to, čemu se říká normální běžný člověk, prostě. To, že jsem prostě ve té situace, že prostě začítila jiné jiná úřednice svým rozhodnutím a tím, že ten úřad na tom rozhodnutí jakoby dál trvá. Vy teďkon jste v nemocnici, v které nemocnici jste, jestli se smím zeptat? Ano, momentálně jsem v nemocnici, protože loni v červenci ke všem zdravotním problémům přispěli ještě s problémy se srdcem. Měl jsem těžký infarkt, kdy došlo k tomu, čemu se říká nemoc tří tepen. Já mám kolem srdce všechny tři tepny, co tam vedou ty hlavní, tak mám prostě špatný. Momentálně čekám v Vinohradské nemocnici na to, že mi udělají bypass a potom mi budou dávat dohromady tepny. Až vás propustí z nemocnice, tak jako kam půjdete? Nebo kde budete bydlet? Vy jste nám psal, že za červenec se vám díky čtenářům Lidských listů podařilo ještě zaplatit činči, ale ne za srpen. Co se stane, až vás propustí z té nemocnice? Když se mě povede zaplatit nájem, tak asi nejspíš skončí na ulici, protože v současné době každý domácí si píše smlouvu, takže pokud jednou nezaplatíte, má možnost vás okamžitě z toho bytu vyhodit. Jo. A vy dostáváte tedy invalidní důchod 7 000 měsíčně a činže vás stojí 12 tisíc. Přesně tak. K tomu bych měl dodržovat věcu, která je taky finančně náročná, protože jsem těžký diabetik.
A to nemluvím o tom, že nemám žádný oblečení, protože jsem zhubnul více jak 50 kilo, nemám boty kromě jedněch prostě a tak. Vy jste také se zmiňoval, že si musíte kupovat léky a obvazy, na které nemáte ty peníze. Ano, léky jsou úplně normální léky, prostě, které musím užívat a přistíká obvazu a vozovního materiálu. Jde o to, že tím, jak jsem měl ty hnisavé rány po těle, tak se mi na hříži udělala takzvaná píštěl, kterou ještě jsem stále mám, ale už to není takový problém. Na začátku to byla 12 cm hluboká rána, která neustále hnisala a neustále z ní vytýkaly prostě hnis a takové množství věci. A musel jsem to každých 6 hodin přivazovat. Umíte si představit, jakou jsem měl způsobu materiálu přivazování. Když přivazuji jenom jednou za dva dny, tak už to celkem jde, ale bylo to hrozný. A nebyť v podstatě podpory lidí z lidských listů, tak už jsem to nezvládl dávno, protože to bylo jako já nevím, co bych dělal. De facto nebýt toho, že mi pomáhají lidi, tak já už jsem vlastně po smrti. Kdyby se sebralo těch 17 tisíc na to, aby se to tomu úřadu zaplatilo, myslíte si, že by vám potom začali vyplácet ty sociální dávky nebo tu pomoc na tu činži? Nebylo by rozumné to udělat tak? Já myslím, že jo, protože teď už jsem spíš takovej, jak bych to řekl, asi jako uražený nebo zaražený, nebo já nevím, jak to říct. Já už na ten úřad ani nechci jíst, protože poslední moje setkání s úřednicí na sociálce bylo, že jsem nám ještě asi dala tam úřednice podle mě tak do 25 let, celá potetovaná. A když jsem udělal papír, tak mi se oznámila, že vůbec neví, tam hledám. A na kterém sociálním úřadě to bylo? Na úřadě to ještě já mám třeba jít pobyt na chodobě a byly doby, kdy na tom začátku, kdy prostě vyhověli, jednali se mnou normálně slušně, až to bylo v pořádku. No a pak jsem dostal tu sečku Fučíkovou a ta se mnou zametla a od té doby prostě je to jak kdyby se domluvili. Pane Lofe, vy budete mít zítra operaci. Držím vám palce, ať to dobře dopadne. Obracíme se tímhle s tím, vážení televizní diváci, na veřejnost asi s tím, že bychom možná se měli trošku zamyslet nad případy, jako je pan Jiří Lof. Je to skutečně simulant a měl by český stát tyhle ty lidi nechávat padnout úplně na dno, protože ten člověk je bez pomoci. A jak v jednom z apelů na čtenáře Britských listů psal, mám se zabít.